be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. We got two in the front, two in the back, sailing along. Takže čau. Já vás vítám u dalšího videa a dnešní video je úkoly od vás. Já vám moc děkuju za pěkné komentáře. A jedna holčina se mě ptala, jestli mi může poslat balík. Ano, může, ale potřebuji vědět její e-mail. Takže tak. A já doufám, že se video užijete a jdeme na to. První úkol je, ať řeknu LPS, že ho miluješ, a pak to mám říct mamce, ale mamka dneska tady není, takže to řeknu ségře. No a ještě, tenhle úkol je od LPS 99, takže odběr. Až tam budu, tak se vám ozvu. Teď jste to mohli vidět. Její reakce mě byla prostě reakce, prostě já jsem jí řekla, že miluju LPS, ale nic, takže dislike. To mimochodem byla sranda. Další úkol je, ať hodím LPS z okna. Tenhle úkol tady už byl, ale i tak, a mám pozdravit Vivien, ohnivý, nejkrásnější šok. Ale je tam Vivien, takže super. Hodím tam teda tuhle perskou kočku. A teď je to fakt z výšky. Z horního patra, minule to bylo z dola. Tak mi řekněte, kam to mám hodit. Tam se to asi nezastřeba. Hodím tam. To byla rána. Na konci videa uvidíte, jak to dopadlo. Další úkol je zakřič okna, miluju LPS. Jdeme na to. Miluju LPS! Já vím, že jsem to moc nezakřikla, ale... Další úkol je, ať zahrabu LPS do hnízda. Tohle udělám, až si půjdu pro toho LPS, co jsem hodila z okna. Další úkol je, hoď LPS do šuplíku. Jdeme na to. Pápa. Další úkol je, ať zakřičím z okna. April je nej. A dobře, tak jdeme na to. April je nej. Další úkol je, ať poliju LPS mlékem. Nebudu plítvat, takže jakože poliju ho vodou, ale to je taky jako vlastně plítvání. Ale pořád lepší než mlíko, takže já ho ani nepoliju, já jsem si tady připravila, pardon, kovou skleničku a my ho tam jdeme hodit. Jo, takže je tam. A já jdu teda splnit zahrablu posud do hlíny. Omlouvám se, že tohle video má jenom 3 minuty. Strašně se omlouvám, ale víc úkolů tam nebylo. Ještě tam bylo, ať hodím LPS na postel. Splněno. Jdeme ho pro něj. Ještě ho teda vykrádím. Vezmu si opty. Jo, ještě holčina, co mi psala, že chce mi poslat balík. Zase připomínám, napiš mi do komentářů e-mail. A nebo jestli máš Messenger, tak mi napiš, jak se jmenuješ na Messengeru. Jdeme pro něho, já doufám, že tam někdy bude. Kde seš? Rybičbák, oh yeah. Tady mi nějaká noha. Já to nechci spěkat do čtyři, jináče. Když jako, no.
Když myslíte, jako doufám, že tohle bude stačit. Nebo víte co? Ne. To není hlína, to je plát, to je nevím, jestli... Takže vám to takhle, že to stačí, prosím. Už se mi umělá tady odpadla, ještě mokrá. A zase připomínám, napiš mi e-mail. Prosím, jak se tam jmenuješ? A nebo mi řekni, jak se jmenuješ, přijde na to e-mail. Myslím, že to. Tak, pát od posluvače, lepeské. Chci to všechno zažít ještě raz, dva, tři.